Zdarec si dělá Sarkastis a vítám z tušího videa. Dnes se podíváme na hru Mingle of Honor a Yard Assault a podíváme se už na pátou část, takže tady jsme skončili, jak jsme tady minule vyzabíjeli ty dva matláci, co byly na dvou stranách a teď budeme zabíjet ty dole. Čili to vyvraždíme, dobrý, nice. Takhle skočíme ty bedny a... Oh, to jsem nechtěl jí rozstřelit, nevadí. Tak ještě mi na chvilku zbyde. Ta druhá, ale na to padím. Tak. Kurňa, ne. Oh no. Tak co, jo, tam mám čekat, já zkusím zabít tak těma mezerama. Což se mi evidentně nepodaří. Headshot, jak to žena? Ty už úplně mimo a já taky. Kurňa, ne. To ne. Cipi. Jo, dobrý. Tak nic. Tato, tady to bude asi na dlouho, no. Takže se nám to povede udělat co nejdřív. No se jakož už to dom tady. Ano, bych to nějaké rozstřílel a nějaký... No, tak to je, no a takhle jsem to nějak myslel, ale teď byla ta menší bedna. A nebo... to by mohlo být lepší nápad, než to tady nějakou rozstřelovat, nebo... On určitě granáty! No, je to úplně zbytečně naházeno. Granát! Všichni žijou, no, to je bezvadný, tyjo. Granátů je málo a já je vyházím úplně zbytečně. No jo, nevadí, no. Dva životy, co bych si přát, že jo, to jo, fakt, že jo. A já se půjdu nahoru, protože tam musí být ještě nějaký životy, si myslím. Tak dolů, no, se podívám. Jo, aha, no vlastně. Ono to jelo už jenom dolů asi. Jaj, takže tohle bude zase failovní video, možná ještě více, než když jsme jezdili s grillem v tom fajnovém jeepu. No, takže dobrý, tak. Takže teď by to chtělo nějak, aby si to nevšimli, hodí tam ten granát. Jo, chodilo zase snad dobře. No, už pochodilo to úplně jinde, no. Tak co je? Kurňa! Pane bože! Cipní, dobrý, nice. No ale... Kudy tam je ještě tři prdele a já střílím. A jenom 19 životů, to je hodně bídné. Tam dole budou životy, myslím, ale... Když se sám dolů někdy dostanu, tak to je dobrá, no. Na, fuck, dobrý. Uf. Dobrý, nice, ještě tady musí být nějaký dva matláci s tím Lugerem, nebo jak se jmenuje tady jejich malá zbraň. Prostě takový ty opraváři, jakoby. No, tady ten přesně tady ten matlák, dobrý. A ještě... Jo, tam je. No, takže takhle ho evidentně dostanu. A mám se vyskočil. No nic, tak já to zkusím jít teda do toho... Do tohohle výtahu. A musím najít teda... Asi MP40. Hečko, tak. No nemůžu to podívat, musím solit. Už můj tady je víc, no a on mi dá headshot nebo něco a jsem dead. Kurňa! Pane bože. Musí dělat to nějakou jinačí strategii. Grenade, aha. No. Dva životy, tak to stejně nemůžu nechat zabít. Ne, tohle stihl. Jaj, no. Tak. No bych viděl na to, že... To jako jak si na chvíličku stopnu a nahraju to až budu dole, až tady vyzabím, protože... Tady ta část byla jinak strašně dlouhá, evidentně.
A když teď už je tady zase míň, takže vypadá nadějně nic, tak. Teď bych tam mohl hodit granát. No já přesně nevím jak to udělat, ale vlastně takhle asi. Aha, to bylo nejlepší, co se mohlo udělat, vážně. Ale zabilo ho to, nice. Ještě tam běhni ty, a je to. Nechám, proč jsem si vzal kolta. Tak. Kurde, ne, to jsem si měl přebídnout. Dobrý, nice, ale ještě tam někde musí jeden bejt. Ten opravář, jaký jsi. On mi zase zaleze, ne. Dobrý, nice, takže vidím, že tady stupování asi nebude muset potřeba. Pokud mě teda ovšem dole nezabijou. Už by tam nikdo neměl být. Ano, kurně. Ne, ty mi to neskaž. Oh. Dobrý, no, taková malá hýlovnička. No, 40 životů, to je strašně málo. Těle. No, každopádně tady udělám menší save, protože nevím, kde se mi to tam uloží a já nechci riskovat, že bych to musel dělat celý odznova, takže to udělám následovně. No dobrý, takže teď pojďme teda k tomu majáku. Můžete pojít na krásný moře. Ale to je dobře, teď tady bude pár vojáků nikde, takže já jsme nikde tady zrovna už. Myslím, jo, tady. Dobrý, nice, ještě tady je hlídka. Kurňa. Jajajaj. Mrtvej, super. Tak, když tam na maják máme za úkol dojít, takže snad se mi to podaří. A já ho nezabiju. A už nemám žádný náboje. Co více čát. Zdechni. Teď to není nice. Až teď je to nice. Dobrý. Já se za chvíli s vámi rozloučím, protože... Protože tohle bude zase na díl a... Ječi. Fuck. Pojď. Mám dvě náboje, kurňa. Ne, to jsem to přesně čekal, že já to vystřílím a tam přijde to. Ne. No. Je to tak daleko, ale furt není úplně nejblíž, že jo. Že ano. Já si tady vyskočím takhle a půjdu takhle potom, ne? Takže ještě jednou. Až to tady vyzabím, tak se teda s váma rozloučím, protože by to bylo zase celkem dlouhé tady ta část a není úplně nejlepší. Tak, takže jo. Takže to skoro jsme zase. Tak, já si počkám. Dobrý, nice, je mrtvej, ještě tady ten. A jo, až teď po mě střílí. Já mám teďka nějaký menší lag, nevím proč. Jaká je příčina, to nechápu. Au. Ne! Kurna! No, tady vidím, že to se to hodně projevuje už, ta střední verze. Takže, teda hard verze. Takže já se s vámi zatím loučím a uvidíme se u šestého partu. A taky u Mafie Kosa Rostra u druhé části. Takže teda čau.